Jaké je vaše oblíbené jídlo? Oblíbené jídlo asi furt vítězí svíčka od babičky. Co vás na kuchařině nejvíc baví a těší? Nejvíc mi baví pracovat s čerstvýma surovinama, nakupovat je, vybírat je a být s kontaktu. No. Co vám naopak nejvíc vadí na kuchařině? Nejvíc mi baví, co mi třeba nebaví, tak je určitě ta papírování a administrativa. Kterému ze svých kuchařských kolegů byste přidělil Michelinskou hvězdičku, proč? Kterýmu? To je těžká otázka. Já nevím. Myslím si, že každý by si zasloužil malou hvězdičku. A kam si rád zajdete na dobré jídlo, vaše oblíbená restaurace? Těch je víc, ale mám rád asijskou kuchyni, takže nějaká dobrá asijská restaurace. Co byste uvařil rozuřené partnerce na usmířenou? Ty brdio. Já si myslím, že jsem hodnej, že se mi to nestává, abych nikoho rozuřil.